tohle absolutně poslední pokus toho filmu. Když děláte video, fotky, grafiku nebo cokoliv jiného kreativního jako práci, říká se, že každý váš job by měl splňovat alespoň 2 ze 3 následujících kritérií. Zábavná práce, zajímavý klient a dobře zaplaceno. Tohle se mi během těch pár let skvěle ověřilo při vybírání, jakou pracovní nabídku přijmu a jakou zase ne. Funguje to jednoduše a efektivně. Když je práce dobře zaplacená a dobře se zapíše do portfolia, dá se přežít, že je to trochu nuda. No a když klient dělá něco zajímavého a slušně hezky komunikuje, nevadí tolik, že nemá úplný hory peněz. A tím rozhodně nechci podporovat práci zadarmo, ale chci podporovat práci, která vám krom výplaty přinese i radost a nějaký užitek do budoucna. Málo kdy se ale stane a takový zakázky patří k těm úplně nejlepším. Že přijde zajímavý klient se správným uvažováním, super nápadem a ještě vám za to hezky zaplatí. No a mně, respektive nám, se to tentokrát podařilo. A tohle je náš příběh. Příběh o tom, jak jsme doslova na koleni vykouzlili pro kluky z Medmonku a jejich zázračné tabletky epickou filmovou reklamu. A hlavně je tohle taky návod pro vás, jak se k podobné práci dostat taky. První důležitá věc, teda až po tom, co se pracně naučíte dělat ty epický videa, link v popisku. No dobře, alespoň nějaký videa. Toto je test kvality Sony RX100. Myslím si, že natočíme nejlepší na světě a budeme rich. První důležitá věc je nebát se klientovi ozvat jako první. Jo, takhle to vážně funguje. Zamyslete se, jaký značky máte rádi, jaký produkty se vám líbí, používáte nebo byste rádi měli. Garantuju vám jedno, v 9 z 10 případů, když někomu napíšete e-mail, že chcete zadarmo jeho produkt a propagovat jeho službu, vás odmítnou a pošlou do háje. Ale to pořád znamená, že pošlete 10 e-mailů a seženete jednu hezkou práci, kterou vážně chcete. A někdy se i to, co může ze začátku vypadat jako odmítnutí, nakonec promění ve skvělý projekt. Tak se nebojte a hlavně buďte drzí. Není na tom nic špatného. Minimálně ze začátku si vás klienti sami jen tak z ničeho nic nevšimnou a musíte se jim cpát horem dolem. No a přesně tak jsem já začal komunikovat s Medmonkem. Zaujal mě jejich produkt, chtěl jsem ho vyzkoušet, ale nechtěl platit. A hlavně se mi moc líbila komunikace značky, webovky, sociální sítě, prostě to, jak se prezentujou navenek. A už z toho pro mě vyplývalo, že spolupráce by mohla být zajímavá. Pravděpodobně mi docela dost pomohlo i frajeření s YouTube kanálem, ale ruku na srdce, tehdejších 35 000 odběrů zase není žádný úplnej starboy influencer. Důležitý ale pro mě nebyl tak úplně počet těch odběratelů, ale kvalita obsahu. Takže určitě i vy posílejte v těch e-mailech, o kterých jsme se bavili, 10 e-mailů, jeden z nich vás přijme, ale musíte těm lidem poslat to nejlepší z vaší tvorby, to, čím se chcete prezentovat, to, co definuje, proč by si právě vás měli na ten job najmout. První menší, ale úspěšná spolupráce mě a kluků z Medmonku byla recenze, kterou chtěli netradičně natočit v angličtině. Všechno dopadlo poměrně dobře, ale bylo to docela obyčejný video. Ta pravá výzva přišla ve chvíli, kdy se borci ozvali, že chtějí natočit rychlou, epickou filmovou reklamu, která bude popisovat hráčský rituál, ve kterém nesmí chybět samozřejmě Medmonk.
Jako inspiraci nám sami poslali Daniela Schifra a jeho reklamu na pizzu, která je mimochodem opravdu skvělá, no a říkali, tohle chcem. Je samozřejmě otázka, kde je hranice mezi inspirací a vykrádáním, jak určitě dobře víte. Ale vzít si úspěšný a fungující video, nebo lépe několik videí jako základ a benchmark pro svůj vlastní kreativní projekt není nic špatného. Ještě navíc, když o to klient konkrétně stojí a líbí se mu ten specifický styl. No a pokud do toho dáte dostatek vlastních nápadů a trošku si to přetransformujete, dopadne to většinou o hodně líp, než když byste začínali úplně od nuly. No takže nám bylo hned jasný, v jakém stylu budeme točit a co by měla ta reklama popisovat. Říkám budeme a ne budu, protože do tohohle projektu už jsem přibral kolegu Martina, nejlepšího kameramana a baviče ve střední Evropě. Takže čau lidi! Martin! Všichni jsme společně i s klukama z Medmonku dali pokec a zdálo se z něj, že naše vize a vize klienta je jednotná. Později se ale ukázalo, že tomu tak úplně nebylo. Začal jsem psát scénář a brainstormovat, co všechno by se dalo zahrnout do epický hráčský rutiny. Napadlo mě pro Medmonk vytvořit takovou image zdravýho hráče, který by nevypadal jako stereotypní obtloustlej hráč, místo energy drinku by měl vodu s citrónem a místo nějakých Doritos by se zakousnul třeba do jabka. No a pak samozřejmě i do toho Medmonku. Už tady jsem ale udělal pár zásadních chyb, který souvisí hlavně s prioritama, nastavenýma prioritama a časováním té reklamy. Jinak řečeno, napsal jsem si poměrně dost přehnaně ambiciozní projekt, který prostě bohužel nejde narvat do 30-sekundový stopáže tak, aby tam zbylo dost času i na ten produkt samotný, o kterým to celý je. No a na to jsme pak hodně doplatili. Scénář byl už hotovej a nezbývalo než vymyslet, kde to sakra natočíme. Původně jsem počítal, že to bude tady. U mě doma. Nešlo by to. Ani náhodou. Setup mám teda slušnej a ušetřilo by to budget, protože bychom tu mohli natáčet neomezeně a zadarmo, ale je tu jeden zásadní problém. Tady prostě není k hnutí. Každý záběr by trval nastavit strašně dlouho, bylo by to strašně těžký. Nějaký z nich by se nedali natočit vůbec a malej prostor by zkrátka na kameře nevypadal tak dobře. Když nám tohle došlo, naštěstí ještě včas, začali jsme schánět gamerský doupě, který by bylo trošku prostornější než můj pokojíček. Dostali jsme pár nabídek od kamarádů, od mých fanoušků, od vás, ale nic nám tak 100% nevyhovovalo, no a tak jsme začali řešit, ambiciozně opět, nějakou větší herní halu. Všechno bylo dost uspěchaný, dost pozdě, protože jako každý klient i kluci z Medmonku chtěli video zároveň co nejepičtější, nejlepší a nejkvalitnější, ale taky co nejdřív. Respekt jim ale patří za to, že když opravdu dojde na lámání chleba a museli si vybrat jedno, tak mají prioritu opravdu na té kvalitě a ne na těch deadlinách. Kudos vám, kluci. Fakt, že jo. No a když už se zdálo, že ten vhodný prostor nenajdeme, zachránili nás opět oni. Když se ozvali s tím, že hej, počkej, co kdybychom to prostě natočili u nás v kanclech? Produkce byla trochu šílená. Takový to, když mají na setu nic moc kompy, tak si prostě přineseš vlastní. Nechali jsme si na to celý den a byli jsme docela dobře připravení, ale když nám pak jeden závěrečný záběr, který jsme točili jako úplně první, nikoliv chronologicky, trval už několik hodin, jeden záběr několik hodin a zejména kameraman nebyl pořád spokojený, díky Martine, začal jsem si uvědomovat, že to nebude prdel. My to máme. Krávo, nekece. Máme to. Jo. To není možné, že bychom udělali za 6 hodin jeden záběr. Je to možné, pane Martine? No, uvidíme, koukneme se, když tak to zopakujeme. Vymyslet záběr samo o sobě není jednoduchý, ale pak ho zrealizovat. No ono to prostě záleží na šíleném množství okolních věcí a nad některýma z nich nemáte úplnou kontrolu. Ty očividný z nich jsou jeho obsah, kompozice nebo světlo. Co ale může zabrat překvapivý množství času je aranžování pozadí, kameramanství ve smyslu přesných pohybových záběrů, To sa volá, keď máš 5 medbonků. během kterých se navíc ještě musí manuálně ostřit, nebo nějaká složitější akce,
našeho hlavního aktéra, která vyžaduje velký skill a popravdě i trochu štěstí. Vážení přátelé, v tuto chvíli za sebou máme zhruba 10 hodin natáčení. Natočili jsme zhruba 80 pokusů jednoho flipu. Tebe to brání světlo, jo? Trošku. Takhle, jo? Jo, Natočili jsme zhruba 80 pokusů jednoho flipu. Martin stále není spokojený, když to je perfektní. Klient nepoznal, že tam je střih. Martin to chce lepší a tohle je absolutně poslední pokus toho flipu. My jsme se dohodli, že bude posledních 5, tak tohle je ten 5. poslední. Pojď to vyhodit teďka trošku vejš. Vejš, ok. Tak jo. Jdem na to. Můžem? Jo. Tak, takhle se nám ještě nepovedlo. Ty já to asi mám. Jo. Já to asi mám. Ty krávo. Jo, dobrý, jdu po něm. To je ten poslední. Chceš mu to ukázat? Ve výsledku jsme první den v práci nebyli od 9 do 9 a padla. Ale když počítáte dopravu i přípravu, tak zhruba od 7 od rána do 2 do rána druhého dne. Skoro 20 hodin v zápřahu se ale opravdu vyplatilo a dokázali jsme natočit pár vážně zajímavých záběrů. Můj favorit je, krom legendárního bottle flipu samozřejmě, ještě trik s citrónem, který prostě magicky exploduje do skleničky. Jdeme natočit záběr, na který máme jeden pokus, protože musíme tady totálně zlejt vodou, ale totálně zlejt vodou ten stůl. Můžíšu. Takhle, jo. No. A ta ruka tam nesmí být. Ta ruka tam nesmí Já být. budu takhle, jo. Jo. No, je trošku vidět debilně ta druhá ruka teda. Tak... Taky úplně stejně na hovno, viď? Tak musíme třetího. Zavoláme třetího. Asi jo, no. Zavoláme třetího. Asi jo. Jdeme zavolat třetího. A já potřebuju, abys mi nenápadně odsáď lil přes ruku do té skleničky jakoby vodu. Jo. Ale rychle. až ti řekneme a víceméně docela rychle, aby to bylo jakoby znatelně. Chcete si to zkusit jako někde do toho umyvadla? Jo, první my jsme to zkoušeli. Zkusíme to do umyvadla, aby jsme si ujasnili, jaký proud bude. No tak já nejdřív vypiju tu vodu. 3, 2, 1, teď. Jo, ty vole, to je dobrý. Ale je to pozdě teda, mělo by to Ten být švenk, rychlejc. nebo? Ne, no, mělo by to být jakoby rychleji stíct ta voda asi. Dáme značky normálně. Okay. Ono tam schováš do toho, tam schováš jako střih OK, tak jo. do toho záběru. To bude v pohodě. Tak jo, no. Ještě jsem teďka do nového roku jsem dělal modeling, takže tak jako v tom... To mě musíš něco naučit, tyhle, jak se mám tvářit, abych nebyl jako úplně debil. No, tak asi dobrý, no. Blbý je, že to sklenička mokrá, no, jako to není úplně ideální. No, ještě vyslyšit skleničku. Ještě jít. Ty je tam ta šmouha teda. Jaká? Je, že? Je, no. To zlé, tak to je jedno, ne? Dobře. Tak. No, nevím. No, jako jestli to bude celé v pohybu a rychle, to asi nepůjde. Právě. Teďka to tam Leží začneš na klopit tu bočenou? vodu. Já pak teda švenknu doleva, jo. Nesmíš. Ale já pak švenknu teda, Jo. pojedu doleva. Jo. Teda doprava. Tak, jsme ready? Koukej se, ty musíš ze zhora začínat. Jo, no, já ten vím. švenk. Tak, jsme ready? 3, 2, 1, teď. Do prdele, já mám rozostřeno. Protože já vůbec nevím, jak se to stalo. Sorry, technický problém. Co vždycky říkám. Martine, nezapomeň si naostřit a Jo. švenknout ze zhora dolů Jo. a potom doprava, jo? Jo, začínám. Počkej. Můžem? Jo. Tak, začínám. 3, 2, 1, teď.
No, dobrý. Kdybych si měl poradit a udělat něco teďka jinak, začal bych natáčet určitě ty jednodušší záběry, i když jsme jich ve scénáři, pravda, úplně moc neměli. Ale třeba soustředěný herecký výkon, kdy jsem v roli hráče nabuzenýho Madmonkem s plnou energií, by se určitě natáčel líp někdy uprostřed šichty, kdy jsem byl ještě rozjetej, než hodinu po půlnoci. Z natočeného materiálu jsem měl opravdu dobrý pocit a z výsledného sestřihu pak taky. Celý jsem to napasoval na předem dohodnutou písničku, respektive jednu z potenciálních vybraných. Přidal jsem tam hromadu sound designu a vážně se mi to líbilo. Dámy a pánové, asi 2 dny jsem stříhal naše video s Martinem. Jsme natáčeli pro Madmonk asi 14 hodin v kuse. Teďka mu ruka, mě zajímá jeho reakce prostě na to video. Že mu ho dopustit. Jdeme se na to podívat poprvé. Poprvé to vidíš, Martine, jaký jsou tvoje pocity? Věříš mi, že jsem trošku nervózní, že? No, bojím se, že ty jsi to skurvil. Tak, bojím se, že já jsem to skurvil a že vzpomínka na to natáčení je lepší, než potom bude to video. Tyhle není. Myslím si, že to je dobrý. Tak jdeme na to. Mačkáme zerník. Ty krávo, to funguje lipově. Bál jsem se toho začátku hodně, že to nastoupí pozdě strašně. Bál jsem se toho posledního záběru, že tam budou vypálený barvy. Tím, jak jsme používali ten RGB mixer, jako RGB LED mixer, že jo, ale ne gel. No a teda ty přechody fungují skvěle. Dobrý, tyhle, když se to zrychlí a vyrampí. Ještě jednou. Ještě jednou. Yes. Pak ten náběh taky takový ten... To světlo ti pěkně od masná. Jako nějaký věci jsou tam provizorní, ještě mám sám napsaných pár poznámek, co bych upravil, ale taky mi přijde, že to je super. Akorát si myslím si, že nás možná vyfakujou s tou songou, když se jim to nebude fakt hodně líbit. Je to trošku takový jako... Ale i tak jako, chybí tam pár bušů a jinak dobrý ty vás musí. Tak radost. S velkým nadšením jsme poslali výsledek klukům z Madmonku a čekali na feedback. No potěš. I když se vším, co nám kluci napsali dneska, definitivně souhlasím. A určitě nám to pomohlo v tu chvíli video ještě zlepšit. Docela mě to v tu chvíli, když jsem to poprvé četl, sejmulo. Jedno rychlé prolítnutí dlouhatánského seznamu připomínek stačilo k tomu, aby mi bylo jasný, že budeme muset dost věcí, za kterými jsme se tak moc piplali, dělat úplně od znova, od nuly. Pamatujete si, jak jsem říkal, že se při tom úvodním hovoru zdálo, že máme jednotnou vizi? No, u výsledného videa se totiž poprvé ukázalo, že tomu tak úplně nebylo, že to kluci chtějí ještě o něco víc zaměřený na samotný produkt. A konkrétně se jim nejvíc nelíbily 2 věci. Začátek reklamy byl prostě slabý. A pokud by si ji někdo přeskočil po 6 vteřinách, což je drtivá většina přehrání, ani by se nedozvěděl, o čem ta reklama je, co tam je za produkt a tak dále. Zásadní informace by zkrátka v tomhle sestřihu absolutně unikla většině diváků, který by ta reklama nezajímala. No a finální epický záběr, u kterého jsme strávili asi polovinu našeho natáčení, protože je ze všech záběrů ve výsledném střihu nejdelší, že jo? Jo, tak ten jsme museli taky vyhodit. Bylo tam prostě prej moc věcí okolo, velký chaos a Logitech myška, kterou efektně projížděla naše zapůjčená sonda, strhávala pozornost na sebe a pryč od Madmonku. A přitom tak hrozně cool záběr, že jo? Tady to pro mě začalo být dost stresující.
Protože jsem si v jednu chvíli myslel, že už je ten projekt skoro u konce, je skoro hotovo a najednou jsem se dozvěděl, že jsem se propadl zpátky někam tak zhruba do půlky. Ale tohle je zkrátka bohužel úplně normální a nikdo přitom za nic vyloženě nemůže. Prostě se to stává. Příště by určitě pomohla nějaká konkrétnější vize jednotlivých záběrů a možná i nějaký náčrt storyboardů. Ale do toho už zase nepříjemně bodá budget a deadline, že jo, nemůžete dělat 1000 věcí, takže fakt jako těžko říct. Naplánovali jsme si teda dotáčky a Martin najal ještě 3. člověka, externího kameramana a osvětlovače, že to bude takový relaxační odpoledne. Nikdo z nás ale nečekal, že tam budeme zase až do rána. Jo, musíš foukat jinam, vole, já tam máš najet. Martin, připrav se. Tak. Půjšť. Vidím, čekej. Čekej a můžeš. Two hours later. Normálně tam nalím ten kouř akorát. V den našich dotáček navíc ve stejném prostoru v Medmonk kancelářích probíhal i Pac-Monk turnaj, takže bylo tam opravdu veselo. S netradičníma technikama a produkční kvalitou jsme se opět překonali a ten začátek, ten jsme dotáhli opravdu na maximum. No tak na kouř se asi vysereme. A dokonce jsme natočili i nějaký extra záběry pro jistotu, když už tam ta sonda byla. Nepřijde ti, že je trošku moc. Postprodukce byla jednoduchá i složitá zároveň. Většinu efektů a přechodů jsme si pohlídali už při natáčení, jak to jenom šlo, a to rozhodně doporučuju. Takové věci jako trhnutí kamerou doprava na konci jednoho záběru a ten stejný pohyb na začátku navazujícího záběru dokážou vaše video skvěle propojit. Ale samozřejmě se to všechno muselo nastříhat do hudby, nabarvit, někde bylo třeba umazat stojící světlo, dodělat digitální zoom nebo přikreslit nějaký to pozadí. Většinu z těchto věcí jsem zvládnul sám, ale když jsem opravdu struglil, pomohl mi ve svém volném čase i Martin. A samozřejmě jedna z nejzábavnějších věcí na celý postprodukci pro mě byl sound design, který opravdu miluju. Ať už jde o chrastění tabletek nebo mačkání citronu, žádný zvuk není nahraný přímo na place a všechno je to dodělaný postprodukčně. A spoustu z nich jsem natáčel sám doma. A teďka sound design only, jo. Mám tady prostě 1, 2, 3, 4, 5 stop sound designu jenom zatím. Double, triple, quadruple, easy kill. Tahle reklama pro mě byla neskutečně ambiciozní a zároveň vyčerpávající projekt. Vyzkoušel jsem si na něm hromadu nových věcí. Posunul se zase o něco dál a především mě to opravdu, ale opravdu bavilo. S výsledkem jsem teď extrémně spokojený. A to je něco, co jako perfekcionista opravdu nemůžu říct každý den. Takže si téhle obrovský a náročný spolupráce neskutečně vážím. A největší ponaučení, který jsem si z toho všeho odnesl, největší chyby, na který si příště budu dávat víc bacha, vždycky a pořád si konzistentně ověřujte, jestli váš umělecký záměr koresponduje a souhlasí s obchodním záměrem vašeho klienta. Kluci z Medmonku chtěli prostě ukázat svůj produkt a udělat to hustě a epicky. No a my jsme tohle v jedné fázi trochu pustili z hlavy a nechali jsme tam moc vaty, která sice příběhově ani vizuálně nebyla vůbec špatná, ale jako reklama na produkt to prostě tak dobře nefungovalo. A co se týče natáčení přímo v Medmonk Headquarters, skvělý.
Nejenže bychom v placeném studiu asi úplně nemohli být do 2 do rána 2krát po sobě, když by nám to trošku ulehčilo stavění a svícení některých scén, vždycky je dobrý mít klienta po ruce a sledovat, jak se tváří na hotový záběry. Musíte si ale dávat velkýho bacha na to, že on nedokáže zpravidla ten výsledek v hlavě vidět tak jasně, jako v některých fázích dokážete vy. Aby to fungovalo dohromady, to je vaše práce. A nesmíte se divit, když vám klient na jednu stranu pochválí všechno, co jste na místě natočili a takhle vám to odkejve, že je to skvělý. A pak, když mu ukážete ten sestříhaný výsledek, tak se mu to za stolik najednou nelíbí. Další nebezpečí je, když vám do toho začne moc kecat a vymýšlí si nové věci na místě. V takovém případě musíte sami zhodnotit, jestli je to za A dobrý nápad, ale hlavně za B, jestli je na to čas a prostor. Někdy to vyjde a tou přídavnou věcí si pomůžete, někdy je ale úplně na místě a v pořádku klienta s tímhle odmítnout, s tím, že je to pro něj ve výsledku nejlepší. A nikdy, prosím vás, nikdy se nenechte ukecávat do skvělých nabídek typu hele, a když už jste tady, nenatočíte nám ještě tamhleto? Nejdřív dodělejte svoji práci, nejdřív udělejte to, proč tam jste a potom se začněte bavit o další zakázce. Tak a tady to máte. 30 sekund videa, který se vymýšlelo přes 10 hodin, točilo přes 30 hodin a dalších 20 hodin minimálně to trvalo v postprodukci krásně vyšperkovat. Pokud máte zájem třeba o luxusní workshopy DaVinci Resolve, podívejte se na odkaz v popisku videa.